Ahoj, já jsem ta fialová, to jsem já, jmenuji se Lukášek a vedle ta šedá, to je Karolínka a já škaredá chobotnička nebo pěkná, nevím, se jmenuju a jak se jmenuju? Já se jmenuju Evička přece, ty to nevíš, že se jmenuju Evička. Ahoj Evičko, jak se máš? Já se mám dobře. A co naše Karolinka dělá? Karolinka půjde tancovat. Tak budeme taky tancovat. Nejdřív já, Karolinka, a pak vy. Já chci taky tancovat. Tak pojď. Juhu, já chci taky tancovat, juhu. Tak tancuj, tancuj. Japadabadu. Děkujeme za podívanou, krásně jsme doufám vám zatancovali a tak by mě zajímalo, který se vám líbil nejvíc, tak to už můžete děti sami. Je tam kdo si je, kouká vzadu, kdo to je. Asi chci taky tancovat, ale až příště.